Čau, vítám tě u dalšího tréninku. Dnešní video bude celkem rychlovka, půjdeme se totiž dneska zaběhat a první věc, kterou určitě doporučuji udělat, tak je se obléct podle počasí a dát si nějaké nejlépe běžecké boty. Předtím, než se vrhneme na běh, doporučuji si dát aspoň na místě nějaké rozběhání, nějakou běžeckou abecedu. Začneme tedy mírným klusem a běháním na místě. Následně si dáme předkopávání a zakopávání a rozkroužíme hlavně nohy. Jakmile máme, vrhnu se na běh. Důležité věci u běhu, měl bych si dávat bacha na správné dýchání, pokud je venku zima, ale i v létě, tak se snažím hlavně dýchat nosem a vydechovat pusou a dbám na kvalitu běhu. Snažím se vyvarovat křivým zádům, předkloněnou nebo zakloněnou hlavou, dopadům na paty, skřiveným nohám a tak dále. Pokud jste ještě nikdy nešli běhat, určitě to nepřežeňte a zkuste si dát klidně indiánský běh, který se vlastně střídá běh a chůze. Takže prostě běžte, pokud už fakt nebudete moct, tak si dejte na chvilku chůzi a jakmile budete zase vydýchání, tak zase začněte běhat. Pokud už máte nějaké zkušenosti, tak si dejte třeba půl hodinky, hodinku. Tak jo, snad si užijete běh a uvidíme se u dalšího videa, kde si pořádně zaposilujeme. Tak se mějte hezky a pěkný den přeji.